Natálko, co děláš? I'm putting these pine cones in there. Jo, máš plnou náruč šišek, aha. Koukni na mě, Lola. Na ty, halo. Ty jsi ošklivá, já tě točím, ahoj. Co děláš, šiško? Jsi moje šiška? Hopla. Jo, ahoj. These are my babies and I'm throwing in there. Aha. In there because there's their mom and dad. Jo. A tady jsme na pláži dneska. Tady je takhle voda. Ale nádherné počasí. Opravdu úžasný. Takhle tady je vodička a psi si plavou. Je na nule a já nevěřím, že psi si plavali ve vodě. A pán tady byl a měl jenom kraťasy. No a tady je byl a paní Kejnová. A Cliff tady stojí. A Tomášek, který vůbec neposlouchá, mu říkám, neběž dolů, spadneš a ušpiníš si koleno. A co to dítě udělalo? Běželo a schválně spadlo. Takže teď bude tak potrestaný, že ho to bude sakra mrzet. To teda uvidí. Viď? Natálko, viď? A Natálka poslouchá aspoň. Pojď sem, řekni ahoj babi, ahoj dědo, ahoj Míšo. Tohle jim pošlem, to je video. Řekni. Ahoj dědu, ahoj Míša, ahoj babi. Kdo ještě? Lenka. Linka. Kdo ještě? Toník. Toník. Kdo ještě? Malá Míša. Malá Míša. A všechny už jsme je řekli, jo? Tak jo. A ještě něco zaspíváš? Skákal pes přes oves, přes zelenou louku. Zaspíváte něco? Ne, aby si to píchnul. Ty jdi pryč, tebe ani nechci, ty zlobivej. Fuzzy, fuzzy, fuzzy.